Dobrý podvečer, zdravím vás všechny od našeho vánočního stromu. Vždy se potkáváme zde u radnice při tradičním rozsvícení vánočního stromu s programem a vánočními trhy. Bohužel letos kvůli špatné epidemiologické situaci to není možné. Dnes máme první adventní neděli a já bych vám rád touto cestou za sebe i vedení města popřál krásný a kouzelný adventní čas, klidné prožití vánočních svátků s rodinou a blízkými.